Takže ahoj, ahoj, já tě zdravím a tak vítám u tohohle komentovaného replaye. Dneska se společně podíváme na hru od hráče Mentality Countdown v jeho ES2 SHčku. By the way, tadyhle ta bitva je první podle damage v Hall of Fame, takže to bude dost solidní farma, ale to ještě uvidíme. Je to teda mapa Oáza, mají severní spawn, devítkový matchmaking, přičemž teda proti němu jenom jak Tiger společně s PTAčkem, PTAčku moc problémy dělat nebude. V jeho týmu je M100 troska s VKBčkem, takže si můžou v pohodě dovolit jednáčko, přece jenom Heavenovi mají převahu. Teda to se úplně netýká Rikyho, protože nenadarmo se říká ES2 SHčku shit happen. Takže jakmile by potkal ty dva Emily, co jsou proti němu v Haldownu, tak si úplně nezahraje. Emil nabije Golda a propáře ho vedle Mantletu úplně v pohodě. Každopádně teda ES2 není až tak pomalá, takže tady přijíždí ještě před Glacialem a spotuje teda Fantoma ve městě. Bych čekal, že teda Phantom s... teďka by day spotl se tady prakticky všechny heaveny, je tady Tiger, je tady ESko. Teďka jsem viděl padat stromy ještě ve městě, takže to hádám, že budou ti Emilové. A já bych teda čekal, že PTAčko s tou Chimerou pojedou do pouště, přece jenom my tam máme 34-2, my tam máme Super Péráka, takže bych tam taky čekal. Každopádně. Ricky ho teďka neprobil, Tiger 2 dodělá, on už mu dal dvě rány. Že, protože Tiger se vůbec neuhluje, ten na to docela kašle. Tady Ricky ani nemusí goldit, teďka teda měl docela smolnou ránu. Je to ruský gelo, netrefí to úplně všechno. A na pravý straně se mu spotuje devítkovej jak Tiger, teda s tím Ricky mít problémy nebude, přece jenom. Má za sebou, co tam má, E44, má za sebou Glaciala, takže jak Tiger si zatím dovolovat nemůže a on si tady může v klidu farmit toho Tigra 2, který je totálně retardovaný, přece jenom hraje se minutu a půl, on už jde skoro do garáže. No, přece jenom nebýt takovýhle hráčů, tak to není Hall of Fame replay, že jo? Takže Ricky se rozhodl, že se přemístí do středu města, protože ten moment, když vyjížděl, tak tady ještě nesvíděl ten Phantom takhle vyjetej. ES3 nevyjížděla směrem k tomu jak Tigrovi a Tiger 2 mu zajel, takže v ten moment už to pro něj nebyla to dobrá pozice, neměl tam na co střílet. Teďka si teda dofarmil Phantoma, vidí to na mě, tak tu první ránu mu střelím do kolečka, teďka dostal od někoho ránu, takže by z toho měl aspoň assist, nevadí. A má do ní nějakých 700 teďka. Emil jednička je nějaký zmatený v tom městě, mně přijde. Tady boural baráky, nijak nepomáhal tomu Phantomovi. Každopádně Ricky ho to prolnul. Tady to mě vždycky naštve. Domířím si na vanu tanku a vede mi tam spojenec. Každopádně on to neprobil, lul. Protože ta vana není dostatečně veliká, abys to trefil ruským dělem. Přece jenom 4 pixely tvýho zaměřovače byly na horním plátu, takže ho Ricky prostě. Takže aspoň teďka si dá ránu do Jaktigra. Teď jsem ty očekal, že to nestihne, nebo že to opadný textory, zdi, protože to se docela často stává. A teďka být Rickym, tak asi se otočím na to Jaktigra. A ne, vypadá to, že ho VKBčko umlátí, teď už je na ránu. Takže Ricky se tedy jde dát 1v1 s tím strojkou. Ta je teda byla na začátku asi 200 lehčí než Ricky. Teď ho dokonce singla, takže Ricky by měl mít easy 1v1 ven. Uvidíme, jak to teda dopadne, co tomu známe arrange. Dá se bouncnout 2 na, takže uvidíme, jak to dopadne. ES2 mu zase trefuje mantla, ES3 mu zase trefuje mantlet. Takže tady to už prakticky nejde prohrát, jako dokonce Ricky i to prolnul. Jsem chtěl říct, že má docela smůlu na ty roli, protože APCRka má dává za nějakých 305 do 370, i když má alfu 400, ale tak to pro to dorovnal, že jo. A úplně poslední tank v enemy týmu je Emil jednička. Jak tak koukám, kluci byli hádám četaři, jeden zmatený ve městě, druhý zmatený tady v kanálu. A prakticky nic nedělali. Takže Emil se kouká na 34-2, přece jenom Emil je dobrý v tom, že když ho potkáte zadu a nabijete se ječko, tak ho v pohodě buď to zapálíte do motoru, protože tam to projde úplně čímkoliv, anebo dozadu do věže mu dáte munice, přece jenom ten tank je tam totální. Tak teda koukám, Ricky úplně jako nebude doměřovat na tu prdel to ječko, prostě mu tam pleskne APčko do pásů. Já bych se tady v této situaci bál, že mu trefím třeba prostě ty pásy nějak špatně a zastavím se mi náhle po pánce. Každopádně se Ricku nestalo, ještě si tady Emil se opravoval, dal do jednoho metru motoru. Já teda večer přijde na dověře, přeci jenom ta munice mi přijde výhodnější než palivová nádrž. Ale tak v této situaci by mu vyšlo líp, kdyby ho zapálil. Takže už vidíme výsledky, je to Mko, High Caliber, spojenec, přece jenom má jenom jeden kill, to se docela divím.
protože já jsem ještě v životě neviděl M-ko s jedním killem. Vždycky, ať mám sebe víc damage, tak nedostanu M-ko, pokud mám pod 3 killy. Každopádně, takže gratuluju Rikimu, protože tady to vidím poprvý. Jinak měl dokonce 5násobek, takže z toho má skoro 10 000 expů, 112 000 kreditů čistýho. Když se koukneme na tým, tak dal skoro polovinu, s tím, že druhý nejlepší má sotva polovinu Rikyho, jo. Potom 34-2 ještě něco málo zahrála, četař si dal 3 rány, toho tam rozbil ten. Jak tygr. Super Péro si vystřelil někde z dálky, jo. A 44 s M100 totálně umřeli. Teda nevím, co dělala M100, jo. Přeci jenom, i když je ten tank špatný, tak pořád měl výborný matchmaking a poměrně dobrou mapu. Takže tady to totálně neodpovídá tomu, co měl zahrát. Každopádně, jak tak koukám, oni mají kluci bot matchmaking. Ne, Rikki jenom pusík a hrál to v noci, aby si nafarmil. To je jedno, nebudeme řešit, nebudeme rozebírat. Tak vidíme efektivitu střelby 14, 13, 12. S ruským dělem je tady to úctyhodný. Přeci jenom ty ruský 102 a 2 jsou křiví jak svině. A trefit 13 ran ze 14 je fakt povedený výsledek. Jak můžeme vidět, teda dal si 5000, odhal 4 tanky, to bylo jak tam nehal na to Ačko jako první a spotl tanky ve městě. Poškození udělané s hráčovou asistencí 97. Kdyby střelil toho Fantoma do předního kolečka, tou první ranou, tak mohl mít víc base expu než těch 13, co tady má. Takže mohlo být i víc kreditů, ale to nevadí. M-ko je to i takhle, je to Hall of Fame, nebudeme řešit. Obdrženou zásahu 4, probil jenom jeden. Vlastně Tiger 2 ho střelil na začátku hry do mantletu, potom IS3 taky dvakrát střelil do věže, neprobila. Takže poměrně dobrý na IS2 SHčko v devítkovém matchmakingu. Efektivita, když se na to koukneme, tak dal celkové poškození Chimeře 700, to jsou ty dvě rány, vlastně jedna zaplný damage, druhá dopnutí. IS3 umlátil prakticky celou, Tigerovi 2 dal, to jsou ty tři rány na začátku, jak šel rychle do garáže. Emilovi dal jeden top roll, jak Tigra to bylo, jak tam projížděl vlastně do toho města ten jak Tigr, tak jak mu tam dal Ricky ten snap. A druhý Emil, to je to Hčko, APčko a ramnutí. Takže gratuluju Rickymu k takovýhle hře, pak ještě jsem neviděl Mko s tím killem, každopádně. Byl to poměrně dobrý, já bych to teda zahrál možná trošku jinak, ale dost možná bych neměl takovýhle damage. Takže gratuluju ještě jednou Rickymu k takovýhle hře. A jestli se ti video líbilo, budu moc rád, když tady zanecháš palec nahoře, nějaký komentář. Jestli chceš, abych se ve videu podíval i na tvůj replay, tak dole v popisku máš můj Discord. A určitě, jsou tam roomky s replayma, když mi tam nějaký pošleš, kouknu na to, možná to třeba i zkomentuju, když to bude dobrý. No nic, já se s váma loučím u dalšího streamu, který jsou na Twitchi, ten máte dole v popisku. A asi čau.